Lači. Vydal, faulován. Chytil se mu, postavil do cesty. A teď to naštvání Lindela naprosto chápu. Tohle golmani vůbec nemají rádi. No ale ty osobní půtky jsou velmi nepříjemné. Souboj kapitánů, Krejčí Bořil, tohle je věc, kterou prostě na fotbale vidět nechceme. Oh, Bořil dohrál, podle mě. Protože pokud budete dávat Bořil Krejčí po žluté kartě, což musíte, to zkrátka nejde, tak je tam chvat navíc. Nevím, Radku. Souhlas. 80 minut hráči drželi své nervy na úzdě. Závěrečné desetiminutovce se stalo to, co jsme vidět nechtěli. Měl si pravdu. Třeba půjdou oba, ale Bořil musí jít.